down to the B-side. We'll be right back.
Thank you.
Menujú sa Vito Scaletta. Narodil som sa na Sicílii 1925. Ten prcek, to som ja. Stojím sa svojima rodičema a sestrou Franceskou pred našim domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatujú. Až na to, že sme to měli tvrdý. A že sa táta jednou rozhodl, že je na čase sa odsťahovať. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V živote som nikdy nevidel nic tak fantastického ako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky som nikdy nevidel nic hnusnejšího, než byla ta špinavá díra, ve které sme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelské linie. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Halo, tradito! Máme, oni jde jako chlap, musíme vyčistit ty balkóny, vole! Co by to má spískat? Ustupujem! Přesunem se! Ke mně! Do prdela, bude! Kurva! Desátníku, pohla říká, že sem jdou další vojáci. Super, fajn. Ty a Williams, sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Doku, píkulu! Kvůli to nepůjde.
Asi jsme našli kulomet! Bacha! Máš granátka, Leto! Teď by byla pak kurva vhodná doba ho použít! Hoď do toho vodná granátka! O, kurva! Ale to jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. No, další šanci už asi mít nebudeme. Co se sučeš? Tinky puta, ano mi vás. Já jsem si debile. Tak to byl moc dobrý výstřel. Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Učitě teď jsem hned za tebou. Jubient Mori, kundutu. Mám ho. Arrenditi, o gli faccio. No, tak asi budeme muset tury. Jdem na to! Koho to kurva zajímá? Cíle! Jak chceš, debile! Čapo. Na tomhle balkóně to nepůjde! Vole, zvrátíme se rovnit! Vlez dovnitř! Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Ho sparato, Becciotti! Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Uno offerto da bala! Ma è davvero Don Calò? Questo è finito! Cacetto! Un congè quando siamo arretati come cucini. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava siciliana. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. O dva roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů.
Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Tak tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sereme dvě v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale co bude lepší než zákop. Kde se kurva vzalo to zasraný počasí? Pre je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili? To 2 roky? Skoro 3. Večírek, který osačili, ho pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Těsně předtím ještě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změníte? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No, v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calo. No neříkej, Don Calo, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaily, co? Od starýho Petna. He, takže seš pravej válečnej hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá, všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Salut. A salute, čendány. A jsme tady. Díky, drobný syne. Hej, co je novýho? Jak se vede, vojáku? Teď, když jsem doma, tak už je to lepší. Na dovolence nebo na dobro doma? Ne, to je tajný. A co je tady novýho? Abych pravdu řekl, nic moc. Všichni chtějí, aby válka skončila. Říká se, že to je nejstudenější zima v historii. Rád bych měl nějaké dobré zprávy. To já taky. Tak jo, měj se.
Tak se měj. Stojíš mi v cestě. Jdi mi z cesty. Pojďte. Hej, Vito, ty ses vrátil. Na postřelnýho chlapa vypadáš docela dobře. Ahoj, Lízo, jak se máš? Francesca říkala, že se vracíš. Konečně nějaké dobré zprávy. Jo, to rozhodně. Je to fajn být doma. Víš, jsem fakt ráda, že jsi v pořádku. Bez tebe to tady nebylo ono. No, mně to připadá všechno stejný, včetně tebe. Hele, co děláš večer? No, víš, jako vždycky, vařím večeři pro Tonyho a děcka. Cože, ty ses vdala? Tak ty si nezahálela, co? Už je mi 21. Samozřejmě, že jsem vdala a mám dvě děcka. No, ráda jsem tě zase viděla. Pozdravuj ode mě svou mámu, jo? Promiňte. Vito, jsi to ty? Zdravím, slečno. Vito, jsi to ty? V té uniformě vypadáš jako fešák. Máma na tebe musí být pyšná. A co chudák Salvatore Montemaggiore, jak se má? Já mávalo, čekala už před týdnem. Sal se dal k námořníku, měl jsem v armádě, to je něco jiného. A co kdybys šel dovnitř a dal si se mnou čaj, Vito? Mohl bys mi o tom povyprávět. Díky, ale já teď spěchám. Právě jsem se vrátil, ještě jsem ani neviděl mámu a Francesku. Francesca je moc hezká holka. Není mi jasné, proč ještě není vdaná. Tak ode mě pozdravuj mámu, Vito. Jen na jedno, pak se vrátíme. Hej, co je? Sakra, doufám, že ty jsou naše. Jasně, že naše. Jo, to se v Pearl Harboru říkal taky. Lito, to jsi ty? Zdravím, pane Manara. Vy zavíráte svůj obchod? Víš jak to? Chceš, nemůžu zůstat dál v tom. No, to je mě teda moc líp. Za to může válka, ne ty už. Kdo? Možná po válce zase otevřu. Tak hodně štěstí. Díky, kluk. Hele, seržante, stojím moc blízko. Hele, frajere, čum na cestu! Omlouvám se, moje chyba. Ahoj, mami. Jsem doma. Vito. Vito, můj chlapče. Můj chlapec je doma. A už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Francesca i já na tebe. Vito, hej, ségro, tak dlouho čekáme. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Francesca ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který jsi nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho pána. Amen. Prosíme o to skrze Krista našeho pána. Amen. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak jsi ho nechal. Uvidíme se ráno. Dobře se vyspí, mio bambino. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní kvartýr.
Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeyem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracoval v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie, Dio. Takže je mi to fuk. Je mi fuk, jestli budeš mi prodat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, krete! Jo, tá. Tak pojď, juniore, pošlu tě zpátky do školy. Velký frajer, co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, pojď, frajere. Vito, prosím, jen to komplikuješ. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2,000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se. Postarám se o to. Slibuju. Díky, Vito. Dávej na sebe pozor. Musím někde rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. To ve stejném stavu, jako když ses mě ptala před 10 minutami. Zatracená práce. Co zase sakra řveš? Trvá ti to věčnost a mně je zima. Tak si zalez do toho zatraceného auta, když je ti zima. V autě je taky zima. Pohni sebou a oprav ten krám. Šlo by mi to rychlejc, kdybys mě furt neotravovala a radši mi pomohla. Já tě přece neotravuju. Jo? No, kdybys to uměla s nářadím stejně dobře jako na hubu, už to mohlo být hotový. Ty jsi úplně k ničemu. Nedivím se, že tě nechtěla ani armáda. Musíš to zase vytahovat, co? Ethelin manžel Frank je stíhací pilot. Margaretin manžel Charlie jezdí s ponorkou. Panu tě. A můj manžel? No... Ten má modrou knížku. Pracuje v zelidořství. Hele, víš co? Poprav si to sama, ty mrcho zatracená.
Potřebujete pomoc? To rozhodně. Jen doufám, že s tím umíte líp než ten můj budiš k ničemu manžel. Tak a je to. Jen jsem potřeboval přitáhnout Marma. Vážně. Moc krát vám děkuji, mladíku. To nic. Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? Napravo od schodů. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. Fuj, ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se zítra, budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak Joe, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vitem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makání to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Na tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Prostě musíš znát správný lidi. A ty seš v pohodě, protože znáš mě. Už jsi přemýšlel, co budeš dělat dál? Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, vy to. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuk. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor! Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál, tamhle vpravo. Já vím, Joey, já vím. Fajn, a teď doprava, pak chvíli rovně. Pronásledujeme pachatele nehody. Hej, hej, pomalu trochu. Nemá smysl slíznout pokutu od fízlu. Hej, Vito, víš, kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět? Teď je správný čas pořídit si vlastní káru. To by bylo fajn, kdybych na ně měl. Kdo říká, že budeš platit?
Hele, nešlo ti to tak špatně, ale potřeboval bys ještě trochu pocvičit. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 42. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbítý okýnko. Měl by si u Giuseppeho koupit nějak vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráj pro zloděje. Řekni si, co chceš. Dokonce prodává... Hej, Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Je v obraze, ano? Jasně, pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa s celým Empire Bay. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Byla to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš? Co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. Taky budeme potřebovat páčidla. To jo. A hádej, kdo zaplatí. Grácie. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si tenhle zámek. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Vezmeš páčidlo a jednu západku za druhou zastrčíš. Pak jen otočíš a zámek je otevřený. Je to snadné. Tak se měj, Giuseppe. Snadný, jo? Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si srandu samozřejmě. Tak teď máš šanci. Zřejmě kradené vozidlo. Zatni na to. Rozumím. Probíhající krádež auta pronásledujeme podezřelého. Ještě jsme neskončili. Rychle se jim ztrať. Rozumím. Vypadá to, že jsme ho setřásli. Jak se ti líbí ta kára? Není špatná, asi si jechám. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytuju tom služby, který teď potřebujeme. Jak můžu pomoct? Nový značky? Žádnej problém. Můžeme ti to nastříkat, jak chceš. Vyber si barvu. Ale potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Díky. Fajn, teď tě představíme Mikeu Bruskimu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside. Nemůžeš to minout. Hej, kdo byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autodílně. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti, sakra dobrej tanečník. Viděl jsem ho v té staré tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský z něj byli úplně hotový. Ale, snad nežárlíš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. A přes 20 centiáků. Ale no ta. Je
nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne, nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. Rozumím. A co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zapnou za pohoršování mládeže. To je strašné. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? A hele, koho to sem čet ti nesl? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzli, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouho rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by ti mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Jo. Tři normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netáhej se vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksicht neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavýma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí pane čistírna? Bože. Hodně. A čertví, jestli z tohoto svinstvo vůbec zavřeš dostanu. Zavřeš hubu? Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí se náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný hub. Byl bych tam jako pěs na voko. No hele, dám ti za tu káru $350. To se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnu to. Tak jo, vy to vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Na, Vito, vem si tohle. Jen tak, kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým vraku. Hej, umí docela střílet. Hej, Vito, zkus zasáhnout nádrž. Já v tom nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Je do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. Fajn, věď, kudy jsme přijeli a jeď na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. Tady doprava. Tak co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Ha, dělám si prdel. O prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže St. Island je fakt stejná zasraná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý. No nekecej, a jak se to stalo? Černý huby utekly před zimou na jih. Samozřejmě, že je to furt díra, Vito. Byl si pryč jen pár let. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množí jak králíci. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smradi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang. Jak si jen kurva říkaj, bombardáci, bumbrdlíci, něco takového debilního. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchačku. Jo, a mimochodem,
Ty teď nosíš bouchačku. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrti. Ty fakt umíš povzbudit, víš to? Jsem zapomněl, jak hezká ta čtvrtě. Víš co? Jednou si tady koupím pana. Koukejte na něj! Naše stará čtvrť už mu není dost dobrá. Hej, nerejpej do mě, já se jenom koukám. Trvalo by roky, než bych se na to našetřil. Máš chuť na šampaňský, ale prachy sotva na pivo, kamaráde. Ale neboj se, pomůžu ti s tím. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbíj okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevíde, preberou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Co to kurva dělá? A do prdele. Hej! Hej, co to děláš, smrde? Tak si pro mě podsráč. Rozumím.
Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili vodělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunter si jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávaj, kradou a hulej. Tak ukáž, co pak to máš? Pěkný. Žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi. Tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn. Díky, Joe. Fajn, jdeme domů, jsem unavený. Jasně, jen ji přivez a když to půjde, postarám se o to. A ještě si ti to vyplatí. Vylez, kurva, ven! Ach, bože! Bacha!
Měl bys jet po dálnici, Vito. Fajn, zvládl si práci a neposral si to. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přes hubu. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě vodělali na St. Islandu. Hele, to je součástí kšeftu, kamaráde. Ber to nebo nech bejt. Kromě toho stejně nemáš kvalifikaci na nic jiného. Jo, to máš asi pravdu. Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička. Tak co je ten brusky zač? Majka je dobrý znát, je takovej nabručený, ale vždycky jede v nějaký špíně. Většinou jde o okradený auto. Strávil nějakou dobu v lochu, který za mlada přepadával benzínky. Donutí ho zaplatit ten účet za čistý. Prá, sedujeme, nechám to bejt. Vám spoustu kšeftu a víc se dokáže snadno nasrat. Jednou jsme byli na závodišti a nějaký Irčan mu polil pivem lístek na vítěze. Majko ho mlátil tak dlouho, dokud neoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým $10. Věřil bys tomu? Připadá mě jako pěkný mizera. Jo, jen musíš vědět, jak s takovýma jednat. A Majky je jako kotě oproti některým chlapům, se kterýma jsem se nedávno seznámil. Však uvidíš. Hele, kde tady můžu v klidu zaparkovat? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na ulici. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mý v garáži. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, město už není jak bejvalo. Jestli máš hlad, v ledničce je nějaký jídlo. Máš hlad, Vito? Vezmi si něco z ledničky. Joe v palác potěšení, u telefonu Vito. Vito, proč jsi včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Zehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ní mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito, hodně štěstí, jo, bambino. Tak jo, měj se, mami. Zdravíčko. Co se děje, v rádiu nehrajou nic dobrýho? Starej se o svých, chlapče. Hej, stlumte si to! Hej, stlumte si to!
Zavři dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro něj kdysi pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správný místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastel jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. A, no, všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Ech, pojď za mnou. Nalož tuhle hromadu beden tamhle do nákladňáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ať ti to netrvá celý den. No sakra, tohle bude asi fakt sranda. Kdo by se kurva chtěl táhat celý den se zasranejma bednama? Sakra, taková dřina za blbejch $10? To si snad ze mě dělaj prdel, ne? Jak to ti chlapi vydrží? Dělám to 5 minut a už to nenávidím. Víte co, vy volové? Já na ty mizerný peníze seru. Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele, nikdo, kdo maká s Joem, by netáhal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou.
co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský, všechny jsou stejný. Co, Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se sflákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha? Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? A tady. Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dál. Dobře, dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se správně vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostříhat? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéf. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadejcháš mořského vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tát s bednama. Fajn, tak padej. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Díky za spolupráci. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Právě jsem chtěl jít zaplatit. On je fakt dobrý holič. Příště to nenechávej na poslední chvíli. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiď. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Zabij tu svini! Nekopej mu prdej!
fajn. A ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrej. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzej. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. A jo, Vito, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddymu. Jak se vede? Co si dáte? Bude to všechno? Hej, kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino a myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej. Mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy.
Potřebuju lístky na benzín. Mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě. Jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anilo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten sejf, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. Naschle. Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasino. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuju se tam v noci dostat. Fajn. Víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. Thank you.
Fajn, tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. Fajn. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít zadem. Zadní dveře jsou v noci otevřeny? Ne, ale okno do sklepa většinou je, tak se dostanete dovnitř. Budeme hledat sejf, co? Jo, jak to víte? Jen jsem si tipla, je v horním patře. Stejně tak ředitelova kancelář má tam klíče od sejfu. Takže zezadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam hlídači. Vysaďte tady u nemocnice. Úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slezení. Díky, Marie. Naschle. Teď se sklidně, ať si můžu dodělat křížovku. Zatraceně. Půjdu na obchůzku. Tak táhni. Tady je kancelář ředitele. Klíče by tady měly být. Fajn, klíč mám. Teď se musím dostat k sejfu. Máš nějaký plány na víkend? Jo, budu odpočívat a čumět na televizi. Cože, ty jsi skoupil televizi? Na to si vsaď. Ty vole, vždy to stojí pomalu víc než auto. Jak jsi to mohl dovolit? Marin Strejda Lou před pár měsícema umřel a něco málo...
Něco k pití? Tady to je. No, jak to dopadlo? Pohoda. Ráno je čeká překvapení. To je dobře. Vidím, že si Joe umí vybírat kamarády. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevyjde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš.